Geek Elections mají akci Dehaze. Vy můžete ovlivnit to, jakým způsobem bude reagovat tato akce. Třeba nechcete mít celý obrázek takhle rozsvětlený, třeba tam někde chcete tu mlhu nechat, aby tam zůstala jako část atmosféry. Skonvertujete si bílou masku do černý a bílým štětcem rozsvítíte to, co chcete rozsvítit. A znovu se vrátím sem do té akce a znovu si s tím můžu pohrát. Znovu si teďka už s tou maskou to můžu povytahat tak, jak bych rád, aby ten závěr vypadal.